Tak. Hej, tak pojď. Jo, ty vole. Takovou modrou stavbu. Jakou modrou? Tady je taková modrá stavba. Počkej, dobrý den, tak já vás vítám u mého, nevím, prvního dílu z Blockare. Hele. Ty kriple, já tě slyším. Co, já to natáčím, vole, ale fakt? Tam je ten parchant. Vedu nad mým kámošem 2 a on 2. Jsem dvakrát zemřel. Hele, já mám ještě kámoš, který taky hraje bloky. Kam Do to prč. střílíš? Nahoru. Kam to střílíš? Jedej si, ty vole kokot. Ty vole, kde jsi? Ty kempíš. Se jdou kouknout nahoru. Někam. Jsi u takový modrý stavby? Počkej. Nějaká tady stavba je. Já tě vidím. Zezadu. Já jsem šel zezadu. Tak Ty parchante. Jau, ty zmrde. Aspoň si jednou mě zabil. a teď jsem se nasral. Já, to jsem neměl říkat, já jsem šel zezadu. Nepak si ty parchante. Kde slyš? Já střílím na schvál. Do pytle. Kurva, jo, tady jsi byl zakempenej, ty kempič jeden. Kempický. Ty jsi viděl? Jo, protože já jsem šel zezadu a ty se o mě nevěděl. Já jsem ti mohl vzít lopatou. Tím leznou. Do prdele. Tady to je za boku. Tak pojď tam, kde jsem strhal. Pla, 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 pla. To nebudu určitě dávat na YouTube, ty vole. Jo, nebudeš dát na YouTube. Já vím, ty vole, a když tady nadáváme, kurva. To já tě nevidím, vole. Tak tam zůstaň tam na tom místě, kde jsi mě viděl. A teď nevím, kde to bylo, vole. Musím teď si najít ty schody. Jo, tudy jsem šel. Peaches, motherfucker. Ty jsi neviděl, jak jsem skočil? Ne, Já jdu na svůj kemp. Jo, tak tam zůstaň, tam ty parchante, tam zůstaň. Ti ukážu, kam teď jsem se nasral. Teď chci. Ty zmrde. Já si beru na tebe něco jiného. Nepak si beroučku. Ty kde jsi, ty zmrde? Nevím. Se jdu schovat. Vezmeme snajperku. No já. Tak jdi tam, kde jsem tě zabil, jo. OK. Do prdele, tak to jsem neměl dávat. Snajperku. Už vím, kde jsi. Ty bifteku. Ty nevím, kudy. Tady. Jo, ty jsi čekal tady za tím rohem. Kde jsi ty bifteku? Tak tam jdi, za ten roh. Tam nejsi. Teď jdu na tvůj camping. Ty máš jaký level? Už 15. No tak jako, tak to budeš vyhrávat pořád. Počkej. Do prdele. Jsem tam neměl stát.
5 vteřin musím počkat, než co se z toho probudíš. Já jdu zase k tobě. Co? Jdi tam, kde se umře. Kdy se jde do školy, vole? Je 6:26, ještě je čas. Já vím, kam jdu. La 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 la. Beaches. Fuj. No nemám. Ale kde jsi? Počkej tam. Já jsem na tom kempu. Tam počkej. U vás. Tak tam někam jdi. Já jsem tady u toho tvýho kempu. Jo, tak počkej. Počkej, hodíme granátek. A já se nechci zabít. Už. Ale nevíš, kde se do prdele dál. Hodím nahoru. Ne. Tak já to hezky za tebou. Ale jsem tam. Do prde. Jsem tam na té skrýši, kde jsi mě zabil. Proč? Já čekám na tebe na tom kempu. Tam na tu skrýši, kde jsi mě zabil. Pojď na kemp. Ne? Dělej. Já tam nejsem. Jdi tam. Já jsem jinde. No ale jdi k tomu. Nejdu. Jak jsi mě zabil. Nejdu. Proč ne? Já tam na tebe mám Ty vole, jsme se oba navzájem zabili. Skoro. Že si nevíš, kde jsem byl? Jsi blízko mě? Neslyším. Jdi tam, kde jsem byl schovaný, krytý. Tady nejsi. Co? Zase jsme se zabili navzájem. Teď tam zase jsem na tom, kde jsi mě teďkom před chvílí zabil. Co pítle? Tak. Do prdele. Nic jsi mi neubral. Ty šmejde. Tak se tam vrť na ten gen a běž před něj. Že mě neslyšíš, kde jsem. Slyším tě? Nekým. Jenom slyšel jsi, ale teď mě neslyšíš. Slyším? Pořád? Ty jsi to tady, vole, odbouch? To zvodbu ty. Já ne, pičus. Ty jsi tam hávil. Aha, já jsem jinde. Ne, já jsem na... Já ti neřeknu, kde jsem. A neslyšíš mě. Teď tě neslyším. Se krásně na tebe počkám. Do čeho tam mlátíš? Jeden člověk. Tak kde jsi? Počkej. Ty vole! Zmrde. A už mě snasral, vole. Nic jsi mi neubral. A teď ti uberu všechno, vole. Nekec. Ty jsi byl tady na těch schodech. Škoda, jsem měl tam dobrý kempítko. Na těch schodech? No. Kde pak jsi?
Jsi blízko mě. Já si hlídám i záda. Máme jsme střelili. Tebe Vítku. No konečně. A teď mě to vyhodí. No konečně to mám na velkém. Kde jsi ty vole, jsem tě viděl. Možná.